já jsem Doš Vrejka z Minecraftu lidi a dneska tady máme novou sérii ze serveru Wincraft. Vy staří, co už jim tady sledujete déle na tomhletom kanále, tak určitě víte, že jsem několikrát točil nějakou sérii ze serveru Wincraft. Ale to teďko momentálně za chviličku vysvětlím, proč momentálně ji obnovuju. Teďko před pár dnama jsem viděl nový trailer na tenhle ten server, je to RPGčko, je to MMORPGčko v podstatě v Minecraftu, který vypadá opravdu luxusně. Nedávno jsem viděl prostě trailer na prostě novou verzi, kterou momentálně teďko jako prostě nějak udělali a ta hra vypadá úplně zase totálně úplně jinak. V podstatě, tenhle ten server, jak jsem říkal, je to teda MMORPGčkový server, který v podstatě má svoje vlastní textury na zbraně, má svoje vlastní textury na zbroj, máte tady možnost různýho craftění, který prostě normálně v Minecraftu nemůžete dělat, máte tady možnost sbírání různých věcí, prostě bojujete se zombíkama, máte tady šíleně obří mapu, máte tady úplně miliony questů, je to úplně totálně luxusní server. Fakt jako pokud máte rádi RPGčka nebo se takovýho, tak je to opravdu totálně luxusní server pro vás. By the way, i tenhle server má hrozně obří i komunitu, což je suprový, takže v podstatě jakoby nejde o tom, že by tady třeba hrálo jenom třeba 100 lidí, tady minimálně denně tady hraje okolo 15 až 2000 lidí, což je prostě paráda, takže na tomhletom serveru budeme teď mít novou sérii, kterou teda budu dělat tím stylem, že v podstatě dneska tady máme první díl, ve kterém bych vám chtěl ukázat právě takový to ten úvod, který je v podstatě právě jako ten singleplayerovej a v podstatě další díly, který potom já bych chtěl dělat, tak bych je dělat stylem, že bychom to vždycky livestreamovali. Že bych prostě hodil livestream, že byste se třeba připojili na mě, že bychom si tady prostě třeba, že byste byli právě se mnou na serveru, hráli bychom všichni spolu, bylo by to prostě parádní, bylo by to i daleko víc easy a myslím si, že by to mohla být prostě paráda a prostě takhle to prostě budeme spolu hrát. Takže asi takhle proto jsem se rozhodl. Já doufám, že se na ten nápad bude líbit a v podstatě jdeme se do toho vrhnout lidi. Zároveň, co jsem tak ještě tak chci protknout, ještě jsem si všimnul toho, že v podstatě přidali i novou, to nevím si už jakou dobu to tady je, ale přidali to, že tady můžete mít svůj vlastní klan, takže bych si potom chtěl udělat i svůj vlastní klan. Nevím, od jakého levelu ho můžete dělat, ale určitě bych si chtěl udělat svůj vlastní klan, ten, který byste se právě vy mohli potom připravit. Pojít. Nevím, jak to tady potom funguje s ním, ale určitě bych nějaký chtěl takovýhle mít, takže to bude vážně paráda. Lidi, jdeme se do toho vrhnout, nebudu to tady zdržovat, jdeme se do toho vrhnout, lidi, pokud se bude videjko líbit. A pokud se těšíte na tu novou sérii, která bude teda livestreamovaná, by the way, ty livestreamy bych chtěl dělat tak nějak jako třeba jednou, dvakrát maximálně do týdne. Takže bude to většinou třeba večer kolem třeba 5., 6., 7., 8. hodiny budu ty streamy dělat. Takže někdy prostě vždycky v týdnu to vždycky bude minimálně jednou nebo dvakrát v týdnu. Jo? Takže se můžete na to těšit. Takže jak jsem říkal, pokud vám bude teda video líbit, nezapomeňte hodit like a napište mi do komentářů, pokud se těšíte na tu sérii, jestli to, si to pamatujete, jak jsem to streamoval, já jsem to točil, tak jestli si to pamatujete, vím, že jsem tu sérii měl i jednou s Vitou a pak jsem to většinou udělával i sám. Takže budu moc rád, když tam prostě ukážete nějaký ten support, budu moc rád za to v komentářích a já už to nebudu zdržovat. Jdeme se do toho vrhnout, tady vlezeme do tohohle portálu, protože tady v podstatě si musíme teda vybrat nejdřív server, na jakým chceme být. Já bych si dal třeba svět číslo 11, o to v podstatě jedno, můžeme si potom vybírat, jaký chceme svět. Já začnu úplně novou postavu, protože já jsem tady teda měl postavy 4, myslím, že. A ty postavy jsem si všechny vymazal, takže si dáme novou klasu a já si vezmu Assassina, protože v podstatě je to takový ten damage dealer a to já v podstatě mám nejradši. Takže dáme si Assassina, jinak v podstatě další klasy, co tady můžete mít, tak máte teda Archera, Variora nebo Mage. No a já si prostě vezmu teda Assassina, takže jdeme na to, kliknu na to a jdem se o to vrhnout. Tohle máte takový v podstatě pár začátek, pár singleplayerovej zážitek, pár, který bych chtěl vám ukázat právě v tomto videu, takový úvod do toho v podstatě a máte tady v podstatě i takhle v titulkách nebo v chatu v podstatě takový titulky a co se mi hrozně líbilo, já jsem to právě zkoušel už dneska, tak se mi hrozně líbí tady ten úvod, je fakt peckovej, čušte na to, prostě přijdete sem, on se s váma začne normálně prokecávat a prostě NPCčka, který prostě na sebe i takhle ukazují, což je prostě paráda. No nicméně, jdeme se o toho vrhnout, jdeme se podívat, co tady teda vůbec všechno píšou. Nicméně, volal nás i nějaký ten Tasim, náš kamarád, který tady něco našli, ten caravan driver,
momentálně jsem teda odvez a prej, že momentálně jsme přejeli nějaký kámen, který evidentně už jako kvůli němu prostě dál už se jako nemůžeme jet, jo, což je pěkně na prd. Nicméně, Tasim a Aledar jsou naši kamarádi momentálně tady v tomhletom tutoriálu a momentálně teda se máme vydat prostě po svých. Momentálně máme namířeno do městečka Ragny, pokud se nemýlím, myslím, že, a prostě musíme tam dojít po svých. Takže teď momentálně budeme muset jít po svých. Teďko Tasim tady teďko koukám, že něco píše, jo, co si myslíte o Vinu. Vin je by the way ten svět celkovej, kdybyste nevěděli, tady to slovíčko Vin, ne, jo. Same as you, blah, co si o to myslíte, nevím, nebo to teďko dá číst, jsem hrozně línej. Máme se dostat tady k téhletý bráně a za chvíličku uvidíte, jak se bude ta brána otvírat. To je wow, prostě paráda. Takže tohoto evidentně musí být ta brána, která je mezi Frumou a Vinem. My jsme tady ve Frumě a my se chceme dostat právě do toho Vinu, do toho světa. A OK, ale Dar nám to otevřel, ať už jak se to otvírá. To je prostě paráda, jak to udělat ty krás. Opravdu pojď za mnou, takhle na mě takhle ťuknu a pojď za mnou. No jo, ale Dar, čus, jsem tady. Province of Win. Ano, jsme tady. So this is Win, ha? Huh? Takže tohoto je Win, OK. Ještě něco bude říkat Tasim, hej. Zároveň můžete slyšet v pozadí hudba. Parádní, což je taky super. A asi máme jít momentálně dál, předpokládám. To je parádní, prostě, že to máte takhle customizovaný, se hrozně líbí. Pej, vypadá to super, válka... hasn't made this far, že se sám asi válka nedostala. Zajímavý. Hej, welcome, jo, máme si pokecat jasně o tím cápkem. Prej, pane, jste v pořádku? I've been waiting for you there, you're late, there's a bit trouble ahead, you need to get yourself some raw materials. Jo, prej, že před námi nějaký velký problém, máme získat nějaký materiály. Okay, well, we need to some raw materials to make yourself something to fight with. Aha, takže máme získat prej nějaký materiály, což je právě taky superová věc, kterou teda přidali nově. To tam teda předtím nebylo, co si teda pamatuju. Že v podstatě vy tady můžete dát dokonce už i těžit věci, jako právě takovýhle nějaký kovy, nebo nějaký orečka, nebo dokonce i stromy potom tady můžete prostě těžit, což je taky paráda, nebo dokonce obilí, můžete tady vařit, můžete tady prostě potom právě kraftit nějaký ty meče a cokoliv jiného, prostě je to opravdu úplně předělaný, vypadá to luxusně, nebudu už to tady říkat. Nicméně, minuje se tím stylem, že prostě do toho flákáte a nahoře vidíte mu tady váš proces, jakoby jakoby minujete, což je jakoby takový zajímavý, že prostě i v podstatě ty orečka máte úplně vykustomizovaný. To je tím, že máte právě ten resource pack, by the way, no, kdybyste nevěděli, hej. No. To teda vymajnujem, tyhle ty orečka. A hned jakmile to vymajnujem, tak v podstatě půjdeme dál. Ono to jakoby není zase nějaký extra dlouhý ten tutoriál. Takže to bychom měli. Máme z toho samozřejmě nějaký XP, teď mám tady jít za tím sápkem zpátky. Čauko. Koukám tady, normal display is pretty safe, somehow is corrupted slipper through. Jasně, že před námi je to nějaký evidentně zamoření temnotou, nebo což je to. We are pretty far from the portal, so I don't know how they go there. Jo, že neví, jak se tam sakra ty cápci dostali. Nicméně máme jít momentálně teda rovně, tam je prej nějaká rafinérie a tu máme prej navštít a máme si tam udělat svůj vlastní meč. Nicméně, ale já ještě půjdu sem, protože tady máme momentálně teda gathering site. Site, nebo jak to přečíst, to nevím. Nicméně tady tohle je ten normální teda vantka prostě, s kterou můžete prostě zase právě sbírat právě nějaký věci na farmení, jako tady třeba obilí. Zase samozřejmě sbírá se to stejným stylem, že prostě do toho musíte flákat, takže tím prostě můžete takhle farmařit, což je prostě suprový, takhle, že můžete sbírat právě věci. Mně se to hrozně líbí, ty krásy. Fakt je to hrozně parádní, hej. Tohle teda seberem a půjdeme teda dál. Tak, paráda. Sebrali jsme teda všechny další věci. By the way, všechny ty věci, jakoby co tady tohoto můžete sbírat ty orečka nebo tady tohoto farmaření, tak to má svoje vlastní level upování, takže vy v podstatě teď, když budete sbírat nějaký pár tady orečka nebo takhle, tak si potom můžete vylevelit, můžete sbírat nějaký daleko lepší třeba orečka nebo třeba nějaký lepší ty krumpáče budete mít, což je taky paráda. Hele, koukám, že tady nějaký ten most, co tady byl, tak evidentně se přes něj nemůžeme dostat, že to spadlo, což je teda pěkně na prd.
A jak se můžeme dostat přes to? Tam máme nějakou, teda tu, nějaký strom a máme u toho tu sekerku. Takže já bych to tady doma takhle vzal. A vidím, že mu tady něco jako zase čtou, jo, že nesmíme spadnout, čtou, říkají, že jako v podstatě se přesto nemůžeme dostat, ale na to já mu tady kašlu. A to je v podstatě ten úvod, jakoby není nějak do toho nějak extra, jakoby asi důležitý. V podstatě já koukám na to, že my v podstatě nemusíme nic dělat. Nám stačí, když v podstatě jenom klikneme a ono to za nás kácí samo. To je docela taky parádní, v podstatě nemusíme tady vůbec klikat, takže aspoň vím novinku, hej. A koukám, že se nám ten strom teda dostal dolů, takže paráda, takže v podstatě můžeme se teďko přes to dostat. To je to samý v podstatě, jak se tam dala ta brána v podstatě dolů, no, jak se otevřela, že jo. Čuž na to, woodcutting, minimal level 1, takže potom třeba tady máte větší stromy, někdy v budoucnu tady budou třeba, který třeba můžete kácet, jenom když budete mít třeba level 2 nebo 3, jo, to já vůbec nevím. Hele, ale ťukneme to. Fakt, že vlastně má kácí samo. To je paráda, nemusím se o to starat, to jsem hrozně rád, hej. Protože si vemte, že kdybyste se o to museli starat, že byste museli klikat, to by bylo úplně totálně na prd. A já jsem si to teda tak myslel. Ale teďko o to se nemusíme starat vůbec, jenom stačí jednou kliknout a čau. Takže paráda. Takže ještě jednou, tady tohoto vezmem a koukám, že mám level 2 na kácení stromu, takže je to prej rychlejší a získáme teda, že můžeme mít víc těch materiálů, nebo což je to. No, OK. Nicméně tady před sebou, možná uvidíte, teda můžete to vidět, je taková, jak to říct, prostě dílna pro nějakýho řezbáře. Můžeme tady momentálně teda si nějak jakoby upravovat nebo nějak rozřezávat právě nějaký ty dřeva. Můžeme v podstatě pravým kliknutím na to kliknem. A tady máme nějaký unprocessed oak log, to jsme v podstatě dostali z toho dřeva, takže můžeme to tady jenom na to kliknout a z toho se nám teda udělají konečně plenky. A z těch plenek můžeme právě, no, z těch plenků můžeme právě už konečně kraftit nějaký to dřevo, což je hrozně parádní. A tyhle ty stanice v podstatě máte všude možně po světě, takže to taky suproví, že v podstatě to není jenom na jednom místě. Takže OK. No, nicméně, my tady půjdeme tady za tím cápkem, protože on nás se s tím provede. Teď koukám, že máme dokonce ještě emerald. Můžu ho sebrat? Nemůžu ho sebrat. No, máme za tím cápkem, který nás teda nechce pustit dál, to je nějaká teda brána. Nechce nás pustit dál, dokovat si neuděláme nějakou tu zbraň, takže si právě musíme udělat zbraň tady v tom zařízení, jakoby, no. Takže, OK, ještě chvilku počkáme, on by nám teďko měl ukázat, jakoby v podstatě co a jak máme, jakoby dělat. Follow me, právě, tak, máme ho teda na sebe, toho Aledara, aha, OK, takže půjdeme teda za tím Aledarem. Tady koukám, že máme další orečka, takže ty orečka si potom už tak můžeme zase sebrat. Tady nám ukáže, toto je by the way pets or raffinery, toto je pets právě na orečka. Tady si můžeme právě zase zpracovávat orečka, takže na to pravým kliknem, tak tady dáme unprocessed copper ore a můžeme si tady právě udělat ty orečka a máme z toho copper ingoty. Což je prostě paráda, máte tady v podstatě copper, to je měď, kterou v podstatě ani v Minecraftu nemáte, že jo. Takže asi tak, no nicméně, pay good job. Udělali jsme si teda nějaký ty ingoty a jdeme teda dál, ona teďka ukáže teda wood raffinery, tak dělej, šup, jo, on mi to už ukazuje, takhle z dálky, OK. OK, one more step to go, jasně, teďka on nám ukáže, že máme jít tamhle tím směrem a uděláme si teda nějaký ty zbraně, takže půjdeme sem, tady můžete si, by the way, můžete kouknout, že máte jakoby nějaký recepty, že na level 1 můžete si udělat buď dagger, což je teda ta dýka, anebo spear, to je kopí. Já kopí nemůžu využívat, protože jsem assassin, takže já si udělám teda tu dýku a když jste potom nějaký jiný ty klasy, tak můžete dělat ještě třeba tady právě třeba luk, anebo vantku, nějakou tu kouzelnickou hulku. Nicméně já si tady teda udělám ten dagger, takže potřebujeme dva copper ingoty, raz, dva, a jeden oak wood lock, nebo prostě oak wood jedno, že jo. Tak dáme crafting a my si vycraftíme teda konečně nějakou tu věcičku. Paráda, to si můžeme dát třeba sem, to si můžeme takhle krásně upravit, aby jsme to tady takhle měli. A máme teda konečně takovouhle zbraň, máme teda, koukejte na to, úplně kustomizovanou díku, což je prostě parádní, úplně nová zbraň, hej. A máme zajít tady s tím gardem, mám to momentálně ukázat, takže pravým kliknutím, nebo počkej, klikni na něj, hej, dobrý, tak, paráda.
jedna z jiný. A můžeme se teda vydat tady tudy a máme si prej dávat pozor na nějaký zombíky. Takže jsme teda tady, koukám, že oni mají taky díku, tady má kopí, takže jdeme dál, jdeme pokračovat. Tak, co se teďko bude dít, já už se teďko nepamatuju, hej. Okej, okay, Tasim, what's going on, co se děje? Aha, máme tady teda nějaký cápka, který je teda zombík, je prej teda asi nějaký skorumpovaný, to nechci říct, ale corrupted, což znamená, že je takovej, jak to říct, že to je démon, jednoduše, no. Tak, teďko se mám teda dostat dál. V podstatě, to nevím, jestli si pamatujete, ale vy tady můžete dokonce dělat i takový spely. V podstatě, když budete klikat třeba pravý, levý, pravý, tak můžete udělat spell. V podstatě dole vedle, tam, kde by měl být hunger bar, tak tam v podstatě máte bar na manu. Takže když vy v podstatě uděláte nějaký ten spell, tak se vám trošičku ubere many. A v podstatě můžete kouknout pravá, levá, pravá, tak máte takovýhle útok, že v podstatě kolem dokola vás jakoby lítá nějaká věcička, která jakoby dává docela dost velký damage a je to docela dobrý na začátek. To je třeba zaprávět za toho asasina. Nebo můžete samozřejmě takhle flákat, jako jak chcete, že jo. No a za každýho máte prostě jiný spely, takže asi tak. No, nicméně, my se máme teda teďko postarat o tohohle skeletona, takže použijeme náš krásný spell a on je v podstatě úplně na jeden hit, úplně mrtvej. Takže paráda, dobrý, to jsme tady porazili, pokračujeme teďko momentálně dál, mám tady další cápky, Undead Miner, nice, paráda, ještě tady máme dalšího cápka a ještě jeden je tady. Počkej, šup, už nemám manu, boha. Tak dobře, tak ho zabijeme jenom takhle jednoduše. Tam dalšího nějakého nemrtvého dělníka, nemrtvého minera, paráda. A pokračujeme dál. Zatím teda jako máme full hápka, což je paráda. Tady máme dalšího garda. Ten cápek po nás chce, aby jsme tady dali pryč tady tu věcičku, takže my to uděláme jednoduše, tak my musím tady počkat. Můžu to nějak od něj klikat? Nemůžu, hej, to je hrozný. Guard not quite recruit, jo, že oni se ptají, jakože co se tady sakra jakože děje a prostě, že mu máme pomoc, no, takže jednoduše, prostě nebudu tady mu tady všechno číst dohromady, tady koukám, jak on se tam točí do kolečka. No a máme teda použít ten spell, jenom musím chvilku počkat, než oni si to tady teda dopovídají, ještě potřebuju teda dva textový řádky, aby tam teďko tam byl ještě jeden. Your assassin ride, welcome to Boulder for me, jasně, raz, dva, tři a ještě jednou a je to, paráda, můžeme se rychle dostat dál, takže jdeme, aha, za náma jsou level 10 varioři, takže měli bychom asi zdrhnout, ta hudba ne, úplně to jede ty kráso, hele, spell, čus, rychle musíme zdrhnout, hele, dej mi to, jíj! A já jsem umřel. Sakra. OK, tak já jsem si tam chtěl kádem sebrat prostě ten emerald, že jo, tak noho, co se dá dělat. Nicméně, vítej za smrt, v podstatě ztrácíte takzvaný soul pointy. Ty soul pointy máte tady, já momentálně jich mám 8, normálně byste jich měli mít 10. A já mám dojem, že ty soul pointy se vám v podstatě dávají za každý přežitý den, jakoby když přežijete nějaký den, tak se vám snad přidá jeden další ten soul point. Ale teď už si to v podstatě nepamatuju. No, jsme teda tady. A launch to Trebuchet, to nevím co sakra je. Ale oni umřou, takže paráda. Hele, koukám, as the sun rises you feel a little bit safer. Že prostě jakmile slunce vylejzá ven, tak si získal prostě jeden soul point, takže paráda. No, dobrý, takže tohle je teda začátek, takhle koukám, že oni tady mají včelí úl a jak tady prostě kolem toho lítají ty včelky, no tak to je paráda, to se mi teda celkem hodně líbí. No, nicméně, my teďko teda jsme konečně už na začátku Ragny a tady v podstatě máme ještě na začátku to, že si můžeme získat jakoby gathering rod, což je v podstatě teda ten fishing rod a tím můžete zároveň i lovit ryby, takže vy vlastně, když budete právě takhle kliknete teda, tak ono v podstatě vám to chytí nějakou rybu. Kterou teda potom vy musíte teda nějak zprocesovat, jakoby v peci nebo někde ji musíte prostě nějak zprocesovat a získáte za to právě buď nějakou věc, že jo. Takže to je docela jako zajímavý způsob, jak můžete prostě sbírat nějaký věci, že jo. Takhle, toto seberem a půjdeme rovnou dál. Tak, paráda, máme level 2 na tom rybaření a půjdeme teda dále.
Tak, tady máme dokonce ještě nějaký ty, nějaký obilí, ale to teď komentálně kašlem. Musíme se právě dostat tady do tohohle hradu, to je naším právě cílem. Tak, well, we made it, guess we better head inside and talk to the king. Takže máme si teda promluvit s králem, což je momentálně teda tady. Oni už tam teda na mě teď komentálně čekaj. Hej, oni odcházej! Okej. Okej, tak já jsem si myslel, že ještě se mnou budou, ale nevadí. Hele, NPCčko, takže máme teď teda krále. Hello! Your friends just left, they told me the quiet story about the happy three ways. Jasně, oni mi teda, že si s ním teda promluvili právě o tom příběhu, jako co se stalo teďko. Tak, říká nám, že tohle to teda nějaká noblesní pevnost s názvem Ragny, jak jsem říkal. A naší prací je, že jsme teda bojovníkem o vinu. A že se prostě máme jako nějak dělat questy a prostě bojovat. Nicméně získali jsme teda jeden Ragny Teleportation Scroll, což je v podstatě takovej papír, kterým se v podstatě můžeme teleportovat jakoby sem do tohohle města, ale ztratíme tím jeden soul point, což je teda pěkně na prd. No, získali jsme teda udělali jsme quest, získali jsme 35 experience pointů a 14 emeraldů a získali jsme teda přístup do provincie Vin. Koukám, že tady cápek týká se dokonce i s tím, s koněm. To je hodně dobrý. A zároveň tady můžete vidět třeba i takovýhle zbraně, co různě lidi mají a podobně, nebo takhle, co tady třeba je a takhle. Hele, já to vidím tak, že teďka půjdeme ven, abych vám teda ukázal ještě nějaký jakoby random věci, co tady teda v podstatě budeme mít. Třeba například, hele, čište to, Ara Discovered Ragny. Tak, ještě tady máme nějakýho cápka, který by nám měl teda nějak questík. A měli bychom si tady vzít nějaký skill pointy. By the way, to se mi taky hrozně líbí, jak máte tu knížku takhle, ne? Měli bychom si vzít skill pointy, tady máte by the way questy, které jsou teďko dostupné pro váš level. Což je celkem taky paráda. Charakter info, tady si můžete dávat skill pointy. Já bych si dal asi strange. A reach increases to do critical hit. Možná bychom mohli dát i tohleto. A nebo bychom si dali reduce any damage, já si dám defense trošičku, ať máme. Takže tak, no a v podstatě tady teďko můžete, tady máte banku, tady si můžete dávat jakoby uschovávat emeraldy, které máte u sebe. Já tady mám v podstatě, tady mám čestku, já tady mám nějaký emeraldy ještě z minulých postav, takže to si tady můžeme krásně nechat. Mám aspoň nějaký našetřený věci. A tady lidi máte třeba to, že můžete právě si vařit. A to můžete dělat až od 4. levelu, takže to já zatím nemůžu, hej. Ale třeba právě můžete vařit, třeba nějaký recepty budete mít. Já už dneska mám úplně rozpovídáno. No, takže asi tak lidi. Já myslím, že to by mohlo být asi všechno z tohohle úvodu. V podstatě, až bude nějaký ten stream, tak bychom teda dělali nějaký teda ty úvodní questy a podívali bychom se na to nějaký podrobnějíc. Já doufám, že vám velikou líbilo, pokud se těšíte na tu sérii livestreamovou, tak budu hrozně moc rád, když se na to budete těšit, protože bude to fakt parádní a příště si to užijeme spolu. Takže jo, lidi, mějte se a uvidíme se příště u streamu. Mějte se, čus!